večer prajem. Môj dnešný hosť žil dlho v cudzine a tak naprosto presne vie, kde je to na svete najkrajšie. Vraj tam, kde sú jeho najmilší, kde tolerantní priatelia a kde, a teraz dajte pozor, dobré reštaurácie. Má rád operu, ryby a francúzske víno Bordeaux. Jeho prvé najťažšie rozhodnutie bolo, či emigrovať, no a to druhé najťažšie, či sa má po rokoch zas vrátiť domov. Sníva o tom, že Vianoce niekedy strávi v teple na pláži, ale miesto toho sa borí so snehom. Som rád teda, že si k nám našiel cestu režisér šlachtického pôvodu Bernard Šafárik a proklestil si sem cestu závejmy, ktoré zasypali Prahu. Prajem vám pekný dobrý večer. Dobrý večer. Pán Šafárik, vy ste po otcovi barón, alebo po matke barón a po otcovi rytier. To je pravda. A aký titul vy používate v civilnom živote? Vůbec žádný. A prečo nie? Nevím, tak nějak jaksi, když jsem se narodil, tak to byla spíš jaksi pohroma, že jo. Švýcarsko, ve kterým jsem dlouhá léta žil, tak to je národ typicky nefeudální a teďkom tady už nevím, stačí. Už stačilo, hej? Jo. A povedzte mi vy, tie tituly sú v takej tej hierarchii, na akom stupni, čo ja viem, vo vojenskej hierarchii sú to ako také dôstojnické tituly, alebo len také nižšie šarže? No tak baron je víc než rytíř, řekněme takhle, ale je to nižší šlechta v každém případě. Nižšia šlachta, hej? Jo. Ale ty zásluhy, za které to rodina dostala, ty tady jsou, že jo? Protože moji předci byli stavitelé železnic a veliký jako průkopníci a za to dostal můj předek titul barona, že jo? A zase z otcovy strany byl třeba jeden z mých předků starostou Prahy, Pštros, proto se ta ulice jmenuje Pštroska, a on třeba zavedl češtinu jako úřední jazyk, tak od doby jeho se je úředním jazykem v Praze češtinu zaviedol, dovtedy sa ako hovorilo na magistráte? Německy. A nemá s tým problémy zaviesť tú češtinu? No tak myslím, že měl, ale to právě s tím se nějak porval a proto se po něm jmenuje ulice. A koľkokrát bol on starostom Prahy? Raz alebo primátorom? Jednou. Jedenkrát. Jo, a on potom zemřel nějak dřív. Já jako okolnosti přesně nevím. A povedzte mi, vy vtedy, keď tak napadol ten sneh, tak on tiež odcestoval, no nie do Antarktídy, ale dajme tomu niekde do Krkonoša alebo do Šumavy, lebo teraz je to na magistráte zvykom, nie? Neviete? No já jsem taky slyšel, že to první místo, který bylo vyklizený, byl ten plac před magistrátem, že jo, a tak dále. No tak určitě ne, protože on dokonce v Praze zakoupil nemovitost a nechal ji přebudovat na byty pro úředníky, protože bylo třeba nových úředníků česky mluvících a ty museli přijít z venkova, že jo, tak on pro ně na vlastní náklady prostě udělal ubytování. Na vlastné, nie na magistrátne, lebo teraz tí úradníci dostávajú od magistrátu tie byty zadarmo, nie? Ne, to on jako z vlastních prostředků. Na vlastné náklady. A vy ste hovorili, že on sa volal Pštros a po ňom sa volá jedna ulica. A vy prečo to jeho meno nepoužívate? Sa za to stydíte? Já nevím, to byla další pohroma, dá se říct, jako v 50. letech speciálně mít dvojité jméno. To u mě vypadlo, můj otec to má v pasu. Že jo, můj otec má kompletně v pasu dvojitý jméno a u mě to nějak prostě mi napsali do mého křestního listu, mi napsali prostě jenom Bernard Šafařík a tak už to zůstalo. Čiže nie je to preto, že by ste sa hambili za to, že je Pštros? Ne, to vůbec ne. To vôbec nie. Ale to takhle jako, že bych někdy měl chuť strkat hlavu do písku, tak to nedělám. A keď tak cestujete železnicami, keď tí vaši predkovia tie železnice stavali, aj zbohatli na nich, na tom nic zle nie je samozrejme. A viete vy, ktoré trate postavili? No tak postavili těch tratí hodně, třeba co Pražáci znají, tak to je ta spojka mezi Smíchovským nádražím a hlavním nádražím, potom část cesty do Vídně, potom v Rakousku Semmering stavěl, a nebo taky stavěl z Lvova do Kyjeva nebo Krakova, tak nějak, prostě hodně po Evropě. Oni to spousty na Kutnohorsku spousty postavili. A vy ste potom pátrali, čo stavali, alebo to máte taká rodinné echo bolo, že čo ste stavali? No tak já jsem jednou točil dokument, kde jsem proplítal současnost s minulostí a tam jsem se dal k dispozici prostě
se jmenovalo Můj zakletý zámek a nejak tak. Ale v Prahe po vašej rodine je ešte jedna taká zaujímavá pamiatka, o ktorej som ja nevedel. Vy keď idete tak po Václaváku hore, prídete k tej soche svätého Václava, aj si tam občas sadnete. Viete, prečo sa vás to Já pýtam? vím, no. To je ten podstavec pod svatým Václavem, že jo, protože zas moji předci měli kamenický podnik, takže třeba všechno, co je v Národním muzeu z toho mramoru a z kamene, tak to je taky od mých předků. A ten podstavec, potom myslím ta banka, ta spořitelná tam dole na Příkop, teda v Rytířský, myslím tam a tak dále. No. A keď si tam sadnete, aj si spomeniete na tých svojich predkov? Pohľadíte si ten kamen tak, že toto robili Tak. tí moji? Nevím, celkem člověk má přitom dobrý pocit, že jo. Horší by to bylo, kdyby moji předci byli, nebo kdybych já se narodil později a pak můj otec byl nějaký speciální privatizér těch nějakého státního podniku, nebo prostě takový. Tí komunisti vzhľadom na to, že vaša rodina asi nebola celkom bezvýznamná, vás asi nemali radi, nie? To vůbec ne. Jo. My jsme platili za třídní nepřátelé, že jo, nás taky vyhodili, že jo, protože ten hlavní část toho rodinného majetku a tak dále se nacházel na Kutnohorsku, že jo, ve Zruči nad Sázavou a tak. A Všetko vám zobrali. Všechno sebrali a nás ho tam teď vyhodili. Spýtam sa vás jednu vec. Máte rád pivo? Já vím, proč se ptáte. No prečo? No, protože já jsem asi myslíte to, že jsem v pivovaru začínal, jo. Hej. Já vám řeknu, to byla velice důležitá fáze, byť pro mě strašně nepříjemná. A prečo nepríjemná? No, protože, že jo, tak člověk, když, no, to je hloupý to říct, ale má celkem obstojný známky ve škole, nebo já jsem myslím, měl sami jedničky tenkrát, no tak si představuje, že půjde do gymnázia, taky jsem na to udělal zkoušku, pak mě někdo udal, že mě nějaký spolupracovník státní bezpečnosti, a bohužel tací byli, že jo, a prakticky v každé rodině se to nacházelo. Někdo mě udal, že jo, a tím pádem jako dalo ministerstvo vnitra příkaz úplně oficiálně, že vzhledem k tomu, k mimo původu a tak dále, zase ven. Šup do výroby. Jo. Šup do výroby. A to už jsem byl přijatý, už jsem dostal pozvání, nebo respektive vyzvání jít na chmel a tak. Počúvajte, a tam tie deti, alebo už deti, no už takí už mládenci, oni sa vám neposmievali za ten šlachtický titul? Vedeli o tom? Tam, víte, tam byla taková sbírka individuí a individualit, že se na to moc nehledělo. To bylo zvláštní prostředí míchanice lidí. A věděli samozřejmě. to? No, věděli samozřejmě, ale část prostě, několik tam bylo takhle z trestu jako já, potom zase druzí, kteří někde opouštěli základní školu v 7. třídě nebo v 8. třídě a tak dále, tenkrát se chodilo 9 let, že jo. Takže prostě to byla taková zvláštní. Vy ste potom emigrovali, odišli ste z Československa. Väčšina ľudí chodila do Ameriky, do Austrálie, do Nemecka. Ale Švajčiarsko pritom tak úplne bežné nebolo. Prečo ste odišli do Švajčiarska? Ale já předtím něco řeknu jinýho. Víte, mně se strašně líbí, že mluvíte slovensky. To se mi jako ve spojení s emigrací se mi to perfektně líbí, protože můj nejlepší přítel prakticky celou moji emigraci byl Slovák. Byl Dušan Šimko, dneska je spisovatel, a ten je z Košic. Takže my jsme pořád s tou slovenštinou, já jsem byl konfrontovaný velice často. Otázka, proč do Švýcarska? To Švýcarsko mělo v podstatě zvuk velice demokratické země. A to člověk hledal. Jako země, která opravdu to myslí s demokracií vážně, země, která to s politikou myslí vážně, země, která nabízí možnosti v tomto se nějak vyžít a tak dále. Tak to byl ten hlavní důvod. Ja som niekde čítal, alebo počul som, že Švajčiari sú síce bohatý národ, ale veľmi neradi to bohatstvo dávajú najavo, sú takí rezervovaní. Čo je na tom podľa vás špatné predviesť sa, že som bohatý? No tak to by se musel trochu rozlišovat. Že jo, jsou dvě takové důležité města ve Švýcarsku, že jo, Bern je hlavní město, ale to je spíš město úředníků. Ale potom je Zürich, to největší město, a Bazilej. V Zürichu se spíš ukazuje Zürich jako Bazilejčani, spor mezi Zürichem a Bazileji, a Bazilejčani zhlížejí trochu na Zürich, protože považují za Novou Riš, za novozbohatlíky. V Bazileji i ty nejbohatší rodiny a jejich potomci
prostě nic neukazují. To je neuvěřitelný, tohle to pozorovat, prostě nejmenší auta a tohle a tak. A to je, ako sa hambia za to, alebo nechcú dráždiť, alebo je to v nich tak? A je to v nich, protože jsou většinou protestanti, že jo, takže mají takovou tu protestantskou disciplínu a potom hlavně nechtějí dráždit, protože vědí, že pro to soužití je třeba, aby lidi nějak nebyli závistiví. Povedzte mi vy, čím sa cítite byť viac? Čechom, Švajčiarom alebo šlachticom Európanom? Podívejte se, já se touto otázkou v podstatě moc nezaobírám, protože já jsem strávil hodně let ve Švýcarsku a popral jsem se se Švýcarskem, dělal jsem tam kritické věci a tak dále, ale této zemi si velmi vážím a když někde strávíte tolik let, tak určitou částí domova toto je. Určitě. Ale zrovna tak já jsem teďkon tady, já jsem tak jednu čas byl ve Frankfurtu, kde jsem hodně točil filmy a já vždycky si myslím, že ten domov je tam, kde člověk je, kde se cítí dobře a kde může něco dělat. Pro chlapa důležité. Vy ste, ja to budem citovať, niekde povedali, že v niektorých zákutiach českej spoločnosti sa dodnes nedokážete orientovať a že popravde povedané ani veľmi nechcete. Čo ste tým mysleli? Čo sú to tie zákutia? A prečo nie? Ano, tak bohužel určitý rozdíl je, že jo, ten rozdíl se smazává, ale přece jenom těch 40 let zanechalo stopy, které na jednu stranu jsou zajímavé, zažít jejich změnu nebo jejich smazávání, na druhou stranu se velice nepříjemně jaksi vtiskly do duší mnohých lidí. A s určitými projevy prostě já problém mám, že jo? Já mám problém třeba momentálně s tím, jak se chovají politici. S tím mám veliký problém. K tomu problém. sa ešte dostaneme. A povedzte mi, a čím to podľa vás bolo, že vy ako český nižší šlachtic, čím to bolo, že v Čechách teda bola dosť veľká verzia po revolúcii a ešte podľa mňa stále je, aj keď sa to trošku mení. Čím to je, že taká verzia bola voči tejto šlachte? No, to je všechno přesně, to jsou těch 40 let propagandy. Když se podíváte na filmy, které tady prakticky obden běžely a bohužel, že některý dodnes běží, tak tam je vždycky ta postava toho šlechtice strašně špatně ukázaná. Jo, ty zásluhy, které tato společnost měla, speciálně vysoká šlechta, o určitý prostě kulturní a tak dále. A ty sa zabudlo. To je totálně prostě zmizelý. Ale zbylo jenom prostě, zbyl problém, mají to dostat zpátky, nemají dostat. Áno, toto bol najväčší problém. Byli u Němců, nebyli, tohle ono, že jo, a to je něco, co... Ale zdá sa, že sa to trošku mení. Napríklad taký Schwarzenberg je dnes, čo by pred 5 rokmi nikto nepovedal, jedným z najobľúbenejších politikov. Mení sa to podľa vás? Ono se to mění velmi silně, protože ty lidi ze začátku, samozřejmě, když začaly restituce, tak viděli jenom ten ohromný majetek, co se jakoby vrací a ještě k tomu lidem, kteří předtím byli celý léta jakoby hanobeni nebo prostě ukazovaní v nejhorším světle. A teďkon je ta situace už o něco jiná, protože už ty lidi pomalu chápají, sami se už musí o něco starat. A že starat se o rodinný domek, není to úplně jednoduchý, že když tamhle něco praskne, tu spadne kus omítky a teď si představují multiplikovaný na zámek. Áno. Takže už to není takový, jako a ty vědí, kolik to stojí námahy a práce. Vy tu točíte aj filmy v českom prostredí, že poznáte Čechov, veď ste Čech nakoniec. Aký je podľa vás homo Čech? Keby ste ho mali tak charakterizovať, ak sa to dá vôbec teda? Tak já bych jako furianství, to bych jako považoval za jednu z takových hlavních, někdy v pozitivním a někdy v negativním. Jo? V tom pozitivním je, že ty lidi najednou něco chtějí uskutečnit nebo dělají gesta a tak dále, které jsou dobrý a které něco přinesou. Potom zase je to furianství v negativní smyslu slova a to je, že se dělají takový, že se něco předvádí. Že jo? To je jako různý horolezectví a tak dále. Vy ste hovorili, že vo Švajčiarsku ste žili, pretože to bola demokratická krajina, silná demokratická tradícia, ale sám ste v niektorom z rozhovorov povedali, že tie
intelektuálske špičky vo Švajčiarsku a vôbec na západe, že obdivovali komunizmus. Prečo? Prečo pre Boha živého? No, protože oni nebyli nuceni v komunismu žít. Oni měli pouze tu představu. Že jo? Samozřejmě, když žijete v společnosti, která nemá nedostatky, a musím říct, že ta švýcarská společnost takovou situaci vytvořila, kde i normální prostě zaměstnanec, normální člověk, který vykonával nějakou práci, pak, že jo, také prostě měl spousty možností, že jo, mohl si dělat krásný dovolený. Jistě, ale no a oni nemali informácie, čo sa tu deje? Ne. Či ich to nezaujímalo? Zajímalo. Oni v podstatě ty lidi se zajímali. Jenom ten problém byl ten, že oni si udělali určitou představu a jelikož už to všechno měli, ty domy, ty dovolený, ty prázdniny, ty dovolený, ty prostě konzumní možnosti a tak dále, tak snili prostě o něčem jiném. Jo, tak snili prostě o nějaký iluzorní společnosti a mysleli si, že ten socialismus k té společnosti vede. Jo? Protože to je třeba problém. Podívejte se, mnoho švýcarských umělců žije v cizině. Ne proto, že by ve Švýcarsku nemohli tvořit. Oni žijí v cizině, protože hledají tu konfrontaci, kterou už blahobytná společnost nenabízí. Vy ste tu točili aj taký film o českých umelcoch, ak sa nemýlim teda. Povedzte mi prečo... O českých umělcích jsem netočil, ne. Ani o hercoch? To sa o hercoch, áno. No, však ale herci sú umelci. No, ja som myslel, že myslíte výtvarné umelce. Ne. A povedzte mi, prečo podľa vás sa nechali tí herci, ktorí, to nie sú žiadni hlupáci, alebo mnohí z nich a vynikajúci herci, prečo sa tak ľahko nechali skorumpovať tým režimom? No, já jsem točil o tom trilogii, která se jmenovala Cenzurované sny a tam jsem s těmi vlastně nejznámějšími a tak dále opravdu točil. Proč se nechali skorumpovat? Já myslím, že to je problém všech diktatur. Ten problém měli i němečtí herci za Hitlera a tak dále, že pro herce samozřejmě hrát, to je kvůli tomu on žije, nebo to kvůli tomu obětuje spousty věcí a najednou, když nemůže hrát, tak je to špatný. Herce můžete mnohem lehčej zlikvidovat než někoho jiného, protože ten herec bez angažmá, bez divadla, bez veřejné prezentace je hotový. Není ničím. Spisovatel furt ještě si může říct, že píše do šuplíku a třeba někdy mu to vyjde. Ale ten herec stárne a tak, ale jako omluvitelný to ve mnohých případech není. Vy ste do slovníka zaviedol také zvláštne slovo upravenec. A o tomto slove, respektíve o ľuďoch, ktorých toto slovo reprezentuje, vy chcete točiť film. Čo sú to tí upravenci? Tak ten výraz se používá. Já nejsem přímý autor, já akorát upozorňuji, že něco takového existuje a to, což tady málo kdo ví. Prostě upravenci, to bylo to zrůdný, co se dalo tady dohromady a sice, že se najednou začali emigranti venku vydírat. Stát chtěl peníze, to bylo za komunismu, a prostě stát řekl, fajn, chceš navštívit tvoji starou matku, nebo jít na pohřeb, tak nebo zaplať. něco, tak zaplať to vzdělání, mateřskou školku. Takže to jsou upravenci. Upravit vztah, tak se tomu říkalo, musel ten, kdo právě něco takového chtěl absolvovat tím, že musel žádat Husáka o milost. Áno. To byla jedna z věcí a potom na velvyslanectví na stůl pokládat bankovky. To se dělalo v hotovosti a bylo to 1000 franků. Dobre, takže už vieme, kto je to upravenec. A teda aspoň ja to viem. Povedzte mi, vám vrátili nejaký majetok. Aké je to, keď si ľudia hovoria, že to je pán, ten má lesy, lúky, polia, kaštiele. Ako sa vám s tým majetkom žije? No, podívejte se, mně velmi těžko, protože já jsem nikdy nic vlastnit nechtěl. Já jsem z toho důvodu se ani nenaučil řídit auto, protože jsem se nechtěl o nic starat. Já jsem nechtěl nést odpovědnost za hmotné statky. Prostě to, co já jsem dělal, bylo filmování.
Ze začátku jsem psal, pak filmoval a tomu jsem věnoval plnou energii. Čili já jsem nic nechtěl, já jsem nechtěl vlastnit byt, dům, nic takového. A Ale byl jsem naprosto spokojený. Já jsem byl naprosto spokojený, protože já jsem byl výborně obhospodařen. Teraz máte problém, no, ale to se teď stalo, to je ten trest za moji spupnost. Jo, protože já jsem se cítil bohorovný, když jsem, že jo, já jsem točil hodně v Německu pro ARD, CDF, dokumenty, ty se o mě fantasticky starali, vždycky byl hotel, lítal jsem, první třída, tohle ono, že jo, a o nic jsem se nemusel starat. A najednou jsem v úplně opačné roli, kde já se musím starat o jiné, nesu za ně odpovědnost a je to špatný. Teda špatný, ne, ale jasné. prostě. Koľko máte poddaných? To už no niekto tam musí zrušilo. pracovať, Někdy prostě člověk jako má takový černý myšlenky, co by si představoval, když mu lidi něco udělají špatně, nebo prostě nějakým způsobem se snaží obrat, což se některý pokoušejí, tak člověk má jaksi takový feudální sklony. Prečo ste predal ten zámok v Žďáre nad Sázavou? Ve Zruči nad Sázavou. Zruči nad Sázavou. Podívejte se, já jsem byl toho mínění, že město Zruč nad Sázavou bude mít lepší možnosti ten zámek obhospodařovat, protože je to spojený s velikými náklady. My jsme potom byli jako rodina, takže by rozhodování více lidí prostě bylo velmi obtížné. Byl by to problém. Zámek je to obrovský. Jo? A moje ambice, jak si žít a bydlet na zámku, jsou nulové, protože no... Keby sa malo niekedy stať Českou monarchiou, povedzte mi, kto by mal byť kráľom? Koho by ste chceli za kráľa? Já vím, že tady existuje monarchistická strana, mě už několikrát ne, povedzte mi jedno meno, to je všetko. Kdo by měl být? Velice těžká otázka. Já jsem pro demokracii. Vy ste pre demokraciu. Absolutně, já jsem pro demokracii. Takže pre ňu aj zostaneme, dobre? To bol režisér a potomok šlachticov pán Bernard Šafařík. Ďakujem, že ste prišli. Majte sa pekne, teším sa niekedy. Dovidenia. No a v pondelok tu privítam vojenského historika Jiřího Rajlicha. Prajem vám pekný večer.